Tohle je seznam top 5 nejlepších prop firem pro rok 2025. Pátý místo si získává prop firma s názvem The Fivers. The Fivers byly založený už v roce 2016 a patří mezi průkopníky celkového prop firm spaceu. Dneska se můžou pyšnit férovýma podmínkama, stabilitou a super hodnocením na Trustpilotu. Čtvrté místo patří Alpha Capital. Alpha byla založena v roce 2021 v Londýně a dneska patří mezi top firmy jak ve futures, tak i v CFD prostředí. Třetí místo patří české legendě FTMO. FTMO bylo založený v roce 2015 v Praze a patří mezi prémiový a vlajkový prop firmy. Můžou se pyšnit super hodnocením, férovýma podmínkama, pěkným profit splitem 90:10, takže rozhodně pokud si zvolíš tuhle firmu, tak nic neskazíš. A jinak pokud tě zajímá, kdo obsadil druhý a první místo, tak mi do komentáře napiš slovo prop a já ti pošlu odkaz na YouTube video, kde se všem firmám věnuju do detailu. A pro víc takovýchhle videí mi dej follow.